Čau, já jsem Lukin a v dnešním videu si ukážeme, jak získat jednu z meta zbraní do Warzone 2, a to M13B, která se zatím dá získat pouze v modu DMZ, kde musíte vstoupit do radioaktivní zóny. Najít tam chemika, který tu zbraň má u sebe, zabít toho chemika a zebrat mu tu zbraň a bezpečně exfilnout, protože pokud s tou zbraní neexfilnete, tak o ní přijdete. Na neštěstí my jsme hráli Dua a u exfilu jsme narazili na hráče, který měl tuto M13 u sebe, tak jsme mu ji vlastně zebrali a získali jsme ji jakoby tímto jednoduchým způsobem. Každopádně potom jsme hráli Tria, kdy jsme vlastně vstoupili znovu do té radioaktivní zóny a získali jsme tu M13, tak jak se správně má. A v tomhle videu si to vlastně ukážeme, co musíte všechno udělat pro to, abyste tu M13 získali, abyste ji vůbec našli, abyste našli vůbec toho chemika a tu zbraň si odemkli tím, že s ní exfilnete do bezpečí a ta zbraň vám potom zůstane. Tam je auto, se mi nepáčí. Pojď vám mimo helikopteru. Hej, on má tu M13, kámo! Vy jste ho dostali. Jo, my jsme zabili borce a on je tu M13. Lukem ho vyčábnul. Čeká, vám mu pak můžu vyhodit a vy si ho pak jenom s ní jak spolnete. Na? Hlavně tam nevím, dej v tom. No, ty vole. Sniper, sniper, sniper! Ne. Tam je označený. Letíme to? Letíme, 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 letíme. Pojďte. Bacha, jsem Dex. Na jedničku řezíš pozici. Nejde zničit tohle. No. Let's go. Let's go. No, ty by si tím měla odemknout, pak je hodíš beastovej. Může mít zabit klidně toho chemika. Myslíš, že tam bude ještě? Můžeme zkusit to. Tabletky. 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 Masku už mi jde. Asi jsem to jedáčil, ale mě přijdal. Musím to zdálo, nebo ti boti stříleli ještě někam. To opatrně, jo. Au.
down. We're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Jako ten chrmík už tady asi není. Musí být, že tady ještě značka. Jdeme, no, jdeme do hajzlu. A já bych to možná extra tomu. Jasně. Byláš tam dole? Mně se zdá, že někdo mluvil za proxy mi teď chatu, kamo. Vydržej strašně mocka na ty ajíčka, nepřijde. Ale hlavně hrozně nakládají. On se toho vykoukne, že se bere ti všechny armory. To explonujeme a... Tak si všichni odskočte. Vy odskakovači.